dnešní díl má název Chudák církev, aneb dá se řídit církev jako firma. V dnešním díle se podíváme na zoubek financování církve a zeptáme se, jestli bude církev potřebovat schopné světské manažery. Dress code připraven, jdeme na to. Třeba kolik si toho kupujete na firmu? Na sebe a tak. Asi moc ne. Asi moc ne, dobře. A já vám tady říkám takový důměrnosti, že si říkám, jestli vám to vůbec mám říkat. Tak komu jinému? Víte, kdo dělá koupelny pro Vatikán? To teda nevím. Vy to nejste. Dobré ráno, Praho. Jdeme se podívat za otcem Benediktem, který je z františkánského řádu a je to takzvaně řád žebravý, což znamená, že si na sebe vydělávali převážně z darů věřících. Vy mi to nebudete věřit, ale já jsem ten největší chudák v celém knížectví. Nacházíme se v klauzuře a jdeme se podívat do cely, takzvané cely konečného zadržení k otci Benediktovi. Já jsem Ondřej, těší mě. Dnes den klidně nevstávejte. Tak. Já jsem bratr Benedikt. Tak myslíte, že bych si mohl sednout? Určitě, posaďte se. No to chci být jemnou, už mě to moc stát nebaví. Rád bych se dozvěděl něco o tom, jak jste se vlastně dostal k víře. Jestli jste už od začátku od mala byl vedený v rodině, nebo jestli jste k tomu měl vlastní cestu? Narodil jsem se, tak babička hned pokřtít. A tatínek s maminkou se tedy domluvili, pokřtít ho nenecháme, až dospěje, ať se rozhodne sám. Tak to udělali i naši, moji rodiče. No, ty zkušenosti mi rodiče, aniž o tom věděli, dopřáli. Od takových svých 4 let do nějakých takových 13-14 jsem byl vychovaný v kazárně. Takže jste byl připraven na vojenskou kariéru? Ano, dokonce i vojenský sport jsem pěstoval, šerm, prostě šavlí, korem. Za 2 roky tady byl protektorát. Ale byl jste v odboji, to jsem se dočetl. Přijdu jednou z práce a tatínek fuč. Tatínka byste posebral. Tak jsem věděl, že za schovávání zbraní je sekero. Takže když jsem si uvědomil, že za chvíli, anebo možná třeba hned, budu muset položit život, tak to byl můj první nejsilnější moment, když jsem se obrátil na Pána Boha. Františkán, vy jste Františkán. Jak to vzniklo, že jste se potom přidal k řádu Františkánů? Protože hlavním charizmatem Františkánů je chudoba. A tu jsem do těch 4 let zažil. Jak je chudoba jedním z těch základních kamenů víry. Co pak se Kristus Pán narodil ve chlévě? Narodil. Všechno zotvírejte! Měla by být církev chudá? Podívejte se, podle toho, jakou máte představu o chudobě. Ona ta chudoba má 2 vrstvy. Chudoba ad extra, navenek, sociální chudoba a chudoba ducha. A mezi nimi je obrovský rozdíl, víte? Vy nedostáváte plat. To víte, že ne. Takže vy jste od peněz úplně odstřihnut a jenom... Já jsem úplně a ani nevíte, jak jsem blažený, když nemám v kapce ani korunu. A podívejte se, jak dneska mizí taková pravá ryzí lidskost, jak tady roste takové to opravdu otrocké sobectví, že jak si lidé přestávají navštěvovat. Člověk, když se uzavře sám do sebe, tak se sám v sobě udusí. Víra, stránka 97. Tu knížku jste napsal vy, je to tak? Loni. No. 95, takhle. Šup, knížka. 96. Už 6, jo. Velmi záleží na tom, jakou představu si o Pánu Bohu děláme my, lidé 3. tisíciletí.
Bůh je tak velký a silný, že je dojatý voláním opuštěné duše, která k němu křičí ve své bídě. Tak, nic vám na tom neřeknu. Tahle ta postel, bratři, má týtež rozměry, na jakých před 400 lety spali naši bratři, kterých tady bylo 14. Říkal, že má spousty peněz. Tak prosím tě, jestli bys mi mohl zavolat tak za půl hodinky. Dukat. Děkuju. No a celý život na ní spím. Tak vlastně to je všecko, ale musím vám říct, že jste měli opravdu pořádně jako rozdováděli. Otec Benedikt mi dal duchovně hodně zabrat. Objevil ve mně moji duchovní chudobu a proto jsem si potřeboval dát sprchu. A tam jsem objevil Jaroslavu Valovou, jednu z nejúspěšnějších podnikatelek v České republice, která je členkou síně slávy Top žen Česka. Hledám sprchu, no spíš hledám paní Valovou. To jsem já. To jste vy, dobrý den. Já jsem Ondra Dvořák, těší mě. Jdeme si s váma popovídat. Myslíte, že se dá církev řídit jako firma? No, já si myslím, že ano. A vlastně, pokud ta církev má jako za úkol, nebo klade si za úkol, dělat také něco jiného, než jenom nějakou osvětu, ale taky pomáhat. A pomáhat ve vzdělání, v péči o starý, tak ty peníze potřebujete k tomu, abyste rozvíjeli tu firmu a abyste pomáhali, abyste zaměstnávali, pomáhali tam, kde je to potřeba. A chovali se zodpovědně. Takže i ta církev, pokud chce dělat všechny tyhle ty aktivity, tak tomu potřebuje peníze. Jsem pokladnice! Pojď k mamince! Jak se díváte na církevní restituce, že by jako církev neměla dostat zpátky vůbec nic vlastně? A já vám řeknu příklad. Jako, my jsme nebyli komunistická rodina, ale můj bratranec jeden byl velký komunista a ředitel velké firmy. A když jeho maminka byla potom na starý kolena nemocná, tak kam jí dal? Dal jí do domova důchodců, kde byly jeptišky. Takže jako ono to taky něco vypovídá. Mm. Jestli právě bude muset třeba najmout světské manažery typu Vlky z Wall Street a tak, kteří budou muset pevně držet ty finanční otěže v rukách, aby česká katolická pobočka neskrachovala. No, já si osobně myslím, že si bude muset najmout lidi, odborníky, tedy vlastně manažery. Jestli nám vyjde ten náš špígl, tak prachy skončí přesně tam, kde chceme. Protože kdo šel na studia teologie? Ten, který je nastavený úplně jinak. Není většinou nastavený na nějakou ekonomii, ale na to duchovno. Jak vás změnily peníze a váš pohled na křesťanské hodnoty? No, asi by to museli posoudit lépe a objektivně ty jiní, kteří mě znají. A já osobně si myslím, že mě to nezměnilo vůbec. Teď vypadám jako milionář, jsem bohatá. Jako bylo plno podnikatelů, kteří začali, měli nějaký úspěch a první jejich starost byla, jako, jak si ty peníze užít, ale ten zodpovědný podnikatel musí zůstat nohama na zemi. Dokážu jezdit na dovolenou autobusem do Španělska, každý se diví, proč neletím, ale mě to je také docela pohodlný. Auto jsem dlouho neměla, žádný extra auto, teďko mám sice Mercedes, ale toho má plno lidí. Zblbnout opravdu nemusíte a pokud jako poctivě podnikáte, tak na to zblbnutí vlastně ani nemáte čas. Myslíte, že jste pro své zaměstnance Bůh? No to nevím. Já si myslím, že jako pro řadu lidí jsem jako podnikatel možná nesnesitelný, protože mám nastavený nějaký pravidla, který jim třeba nemusí vyhovovat. Jestli si chceš udržet flek, tak se budeš muset pěkně snažit. Ale jako myslím si, že jako pro řadu zaměstnanců jsem dobrý zaměstnavatel. A co byste poradila katolické církvi jako
nějaké heslo, kterého by se měli držet? Je třeba, aby i ta církev teda jakoby nezblbla z toho, že teďko má peníze. Kupuju celý obchod! Ale já si to nemyslím, protože mají určitě moc těch projektů, do kterých ty peníze budou muset dát. A přeju jim, aby u toho měli úspěch, protože všechny ty kulturní památky, které nám tady církev zanechala, tak určitě stojí za to, aby byly zodpovědně udržovaný. A to se teda nedělo a já věřím tomu, že se to teď dít bude. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Ať se vám daří, mějte se krásně. A já taky děkuju za rozhovor. Někdy na shledanou. Třeba někdy na shledanou. Dorazili jsme do baziliky svatého Petra a Pavla na Vyšehradě, kde nás bude čekat pan otec biskup Holub, a který stál v první linii při řešení církevních restitucích, tak se na to zeptáme. Otec biskup Holub. Tak jest. Ondřej Dvořák, těší mě. Těší mě, dobrý den. Dobrý den. Budeme ven nebo zůstaneme chviličku tady? Tady je zima. Tady je zima, ale je tu mnoho zlata. Tak můžeme jít ven, já doufám, že na mě nebudete ukazovat prstem a hulákat jako u Jolkové. Jak to se mnou mluvíš, ty prde? Máte nějaký business plán nebo? Tři škatulky. Jedna škatulka je, kde se snažíme zodpovědně, ale také, řekněme, chytře hospodařit, eticky, to znamená, neinvestujeme například do zbrojního průmyslu. Druhá věc je, kde se snažíme spravovat ty věci, to znamená mít co nejnižší administrativu, aby to, že to spravujeme, stálo co nejméně. A nám zůstalo nejvíc za tu třetí, a to je konání dobra za ty peníze, které jsme vydělali v té první škatulce. Kdo vám koupil plyn? Všechno jsem zařídil. To je docela pochopitelné. Máte na to najaté nějaké manažery? Jo, samozřejmě. Kolik tam máte žen? Tady v té ekonomické sféře. Tak tady zrovna ten, kdo za to má zodpovědnost, je paní inženýrka, takže dáma. Takže jakoby genderově jste vyvážení. Jsme vyvážení. Nemáte strach, že s těma penězma nebudete moc hospodařit, nebo přijde krize a tak máte tam ještě pojistku Vatikán? Ne, máme strach, ale strach je velmi dobrá vlastnost pro to, aby jsme dělali blbosti. To je nápad, kolotoč koupím. A jedna z takových moudrých věcí církve po celá staletí je, že nevytváří jeden velikánský holding, kde když to krachuje, tak to pak krachne celý, ale ačkoliv třeba je menší výnos, tak se pokouší, aby to byly farnosti, které jsou samostatné, dieceze, které jsou samostatné, aby vždycky to riziko toho nějakého špatného rozhodnutí nebo krachu dopadlo jenom na relativně malou část a ty ostatní mohly pomoct. Klasické burzovní pravidlo nedávají všechny vejce do přesně tak. Jednoho košíku. Přesně tak. Dá se to přirovnat k firmě? Vy jste co? Vy jste generální ředitel? Ředitela! Je to vlastně něco, co má hierarchickou strukturu, takže biskup je opravdu ten, kdo je v podstatě nakonec zodpovědný v té decizi za všechno. Jak byste si mohl zvýšit plat, kdybyste chtěl? To je věc, kde opravdu jsem zcela svobodný, to znamená, když si zvýším plat o 1000%, tak si zvýším plat o 1000%. Protože já jsem milionář. Já jsem milionář. Jak si budete zvyšovat PR? Nepotřebovali byste nějakého Marka Prchale? Já se domnívám, že to není o PR, ale že to je o poctivé snaze, ve které lidi zakusí, že nám opravdu nejde o peníze, ale o dobro lidí. Změní to do budoucna církev nějak? Já myslím, že jo. Protože to je tak, že dneska vy máte strašný spousty dobrých nápadů. Všechny jsou dobrý. Ale na to, abyste ně realizovali, máte jenom třeba na třetinu nebo dokonce pětinu. A já když se rozhodnu, že například nepodpořím opravu tohohle kostela a podpořím to, že pojedu mladý do Panamy a tady spadne kostel a pět mladých pojede do Panamy, tak je to moje rozhodnutí, že jsem rozhodl, že pro církev je lepší, aby spadnul kostel a jeli mladý do Panamy. Na černošky! Minulosti to bylo takový, že komunisti řekli, dobře, dáme jednomu do Panamy a dáme čtyři tašky na kostel. A já se nemohu nic jiného dělat, než to zrealizovat. Teď to je vlastně naše zodpovědnost. A to si myslím, že je strašně dobře.
pojďme z těch obrovských témat církevních restitucí do kostela. Se chci zeptat, jo? Pak se chci zeptat. Ale nepůjdeme někde trošku... Zima? Je zima trošku na nohy, takže máme chvilku aspoň malinko jít. Pojďme do kostela. Proč tam chrastí ten kostelník tou ošatkou při pohřbě? Plzeňské diecezi už nechrastí. Fakt? Tak nám do plzeňské diecezi. Fakt ne? U nás na Valašsku pořád ještě, no, jo. My jsme na Plzeňsku strašně rádi, že lidé někoho křesťansky pohřbívají. A už nemáme ani kostelníka, ale nemáme ani tím pádem ošatku. Mohla by být církev chudá? No, ona musí být chudá. A vy mohl byste být chudý? Já jsem chudá, jak jsem byl úplně žebrák. To je průser, člověče, po bazénu díra. On je rozdíl mezi chudobou a nouzí. Chudoba znamená, že člověk má seřazené hodnoty tak, že těm, které jsou za hranicí tohohle světa, tak dává mnohem větší důraz než těm, které znamenají si tento svět užívat. A o to se snažím. Samozřejmě je to otázka každodenního ptání se, jestli jít na nějaké dobré jídlo do dobré restaurace je už za hranou, nebo jestli to je ještě něco, co skutečně je relaxem, který mě dává možnost, abych pak mohl dál sloužit. Co vlastně je tou hranicí toho, aby člověk co mohl ještě o sobě a co? Říct, že žije, že si nežije nad poměry, tak. No výborně, stihli jsme, jo? Jo, já jsem věděl, to stihnu. Byl holub, no, co už. Z dnešního dílu jsem si odnesl takový postřeh, že když jsme mluvili se třema lidma, tak každý měl na tu problematiku jako jiný názor. A každý to viděl tak nějak po svém. To mi dává takový feedback, že je to založené na lidech pořád. A ti lidi to snad dělají s nejlepším svědomím, které umí, a třeba i podle křesťanských hodnot. Takže jsem rád, že jsem si z dnešního dílu odnesl ty informace a snad to otevřelo obzory i vám. A já se budu těšit u dalšího dílu. Na shledanou. Dobrou.